Společnost Lasvit se sídlem v Novém Boru je světoznámý producent designových skleněných instalací. Od roku 2007, kdy byla firma založena, nainstalovala po celém světě přes 3000 originálních skleněných plastik a architektonických prvků. Lasvit je spojení dvou slov, láska a svit. A láska je za vším, co děláme. My milujeme české sklo a české sklářství, českých sklářů a chceme ho nabídnout světu skrze instalace, které se nachází v hotelích, restauracích, business centrech, ale i v domovech našich zákazníků. Je pro nás také důležité to dokonalé řemeslo propojovat s uměleckou vizí a také s těmi nejnovějšími technologiemi, protože vnímáme, že naši klienti nechtějí jen svítidlo, oni chtějí emoci, oni chtějí objekt, který ovlivní energii toho daného místa. Výroba takto složitých zařízení se v dnešní době neobejde bez moderních digitálních technologií a špičkového 3D softwaru. První software, který jsme tady prodali, byl AutoCAD. Je to opravdu už hodně dlouho, tenkrát Lasvit pracoval čistě s papírama a ten vývoj šel s mílovými kroky vpřed, takže jsme postupem času ve spolupráci Arcan Systems, Lasvit dali dohromady řešení, které je tady dnes, které je postavené na 3D modelování. Firma jede od designu až po výrobu ve 3D s implementovanou správou dat a s implementovanou automatizací přenosů dat mezi informačním systémem a systémem, který řídí konstrukční data. Celé je to postavené na myšlence jedny data pro všechny na jednom místě, vždy aktuální, vždy všem dostupná. V poslední době se ale sklářství čím dál více propojuje se stavebnictvím a hlavně s ním spojeným modelováním ve 3D, neboli Building Information Modeling. Building Information Model ve spojení Lasvit je o kombinaci stravařiny a strojařiny. Protože tady konstrukce pracuje v Inventoru, což je strojařský software, a BIM je záležitost stavařská. Oni své světelné instalace vytváří v Inventoru, které dneska jsou z velké části i kinematické, takže tam řeší v Inventoru pohyby těch zařízení a samozřejmě i to, jak to celé bude svítit. No a v rámci budovy musí vyřešit přenosy elektřiny, přenosy řídících signálů do těch poměrně složitých dneska osvětlovacích zařízení. Na projektu kinetické jednotky děláme již více než rok. Jedná se o venkovní instalaci, která se skládá z 32 kinetických jednotek. Jednotlivé kinetické jednotky jsou osazeny i světelnými zdroji, které jsou dynamicky řízené, takže se vlastně bude jednat o takovou plastiku, diskotéku, show pod širým nebem. Arcan jsme oslovili z toho důvodu, že jsme potřebovali někoho, kdo umí, podporuje BIM, protože pro Lasvit je to absolutně nová disciplína a čím dál více klientů samozřejmě BIM data od nás vyžaduje. Potřebovali jsme samozřejmě jeho flexibilitu, rychlost, práci s velkým množstvím dat a samozřejmě podporu i jiných formátů, protože od designéra dostáváme jiný formát, než je Autodesk Inventor, ve kterém pracujeme. Využíváme třeba i formáty od externích dodavatelů, což je výhoda právě toho Inventoru, že ten podporuje velké množství formátů pro jeho otevření. A nejde přitom jen o zjednodušení práce stavebníků a developerů. Řešily se kolize se zařízením, se stavbou, které musely ještě předtím, než se začne stavět, být vyřešeny. A po několika iteracích byl hotový finál, ve kterém bylo jasný, kudy lávky povedou, bez jakýchkoliv kolizí. Stavba na to už je připravená, ví, kudy ty lávky má vést, kde udělat prostupy a až přijde montáž na stavbu, tak pracovníci Lasvitu budou mít jednoduchou práci, protože nebudou řešit žádné kolize. Očekáváme, že následná instalace bude s hladkým průběhem, bez větších kolizí nebo problémů na sajtu, se kterými se běžně setkáváme. To bude znamenat velkou časovou a i finanční úsporu. Takové velké kinetické skleněné instalace se totiž mohou pohybovat i v řádech milionů dolarů.